Eva Alomar je agentkou Aliance pro vyhodnocování bioteroristické bezpečnosti, která působí v rámci její západoafrické pobočky. A na misi v Resident Evil 5 byla přidělena jako asistentka Chrisi Redfieldovi, který oblast neznal. Je to všestranná bojovnice s rozsáhlými zkušenostmi. Její schopnost používat střelné zbraně je na stejné úrovni jako Redfieldova. Je mnohem menší a hbitější než Redfield, což jí umožňuje provádět některé manévry, které Redfield nemůže. To zase umožňuje Redfieldovi poslat jí na vysoké římsy nebo přes velké propasti, aby dosáhla oblastí nebo cílů, kam by osamělý operátor nedosáhl. Alomar vyrůstala v době regionální nestability v západní Africe, kdy Sovětským svazem podporované polovojenské síly ustupovaly kvazinacionalistické guerilové války. Rodina žila v bezpečí před nepokojemi ve venkovských oblastech v relativně prosperujícím firemním městě, kde už 3/4 obyvatelstva pracovala v továrně Umbrella číslo 57. V roce 1994 zahájila Umbrella experiment s bojovými daty T-viru a nakazila jednoho z dělníků, který měl sloužit jako pacient 0 pro případ vypuknutí epidemie. Když se epidemie stupňovala, místní posádka USS jednala na rozkaz zmasakrovat všechny obyvatele města, čímž jednak vyřešila hrozbu biologického nebezpečí, jednak umlčela svědky. Sama Alomar masakru unikla tím, že se ukryla. Následujícího dne Umbrella a vláda oznámili, že v továrně došlo k nehodě, v jejímž důsledku zemřeli všichni tamní pracovníci. Samotnou Alomar o den později zachránil strýc, který všechny považoval za mrtvé a měl v úmyslu dům vyrabovat. Alomar nemohla zůstat ve městě a tak odešla žít k němu a ke svým 7 bratrancům a sestřenicím. Alomařino zdraví se po bohatší výchově rychle zhoršilo kvůli podvýživě, kterou ještě zhoršilo to, že společnost Umbrella odmítla zavést systém odškodnění pro rodiny obětí. Asi 2 měsíce po nehodě v závodě číslo 57 utekla Alomar přes savanu a hledala svůj bývalý domov. Po 2 dnech běhu skolabovala v chladné noci, ale zachránili ji partizáni operující v savaně, kteří náhodou potkali při jízdě autem. Během jejího zotavování u nich jí bojovníci dokázali radikalizovat tím, že jí prozradili, že vědí o utajované povaze nehody a o tom, že vláda spolupracovala na jejím utajení. Během následujících 7 let žila Alomar s partizány v jejich táborech, kde zpočátku plnila podřadné úkoly, jako je praní prádla a vaření, ale později byl poskytnut výcvik se střelnými zbraněmi jako dětskému vojákovi v domnění, že dospívající dívka bude nejméně poutat pozornost. V roce 2001 se Alomar dostala do hledáčku britských a amerických špionů působících v regionu. Slitovali se nad ní a postrčili jí informace o obchodu s biologickými zbraněmi, který probíhal mezi Umbrellou a guerilami, jež se tajně vzdali svého dřívějšího antikapitalistického a antikoloniálního přesvědčení ve prospěch zbraní, které měly sloužit jejich povstání. 3 dny po schůzce se Alomar rozhodla jim pomoci tím, že nechala odemčené dveře v budově, která byla používána pro transakci, a s odposlechem získala hlasové důkazy o nezákonném obchodu. Ihned poté do budovy vtrhli agenti USS Stratcomu. Zprostředkovatel Umbrelly zmizel, zatímco Alomar a ostatní partizáni byli odvlečeni na americký konzulát, aby se vyhnuli zásahu zkorumpované vlády. Po 2 dnech zadržování byli partizáni propuštěni a Alomar byla eskortována ze země letadlem s americkým pasem, který poskytl americký špion, jež se stal jejím zákonným opatrovníkem po zbytek jejího dospívání. Během 6 měsíců zvládla angličtinu a pokročila ve vzdělání, čímž doháněla své vrstevníky a vynikla nad nimi. V 17 nebo 18 letech byla Alomar zapsána na univerzitu. Po ukončení studia se Alomar na radu svého opatrovníka, který sám získal místo ve výboru pro hodnocení bioterorismu, jež na tuto organizaci dohlížel, přihlásila do Aliance pro vyhodnocování bioterorismu. Z politických důvodů byly její předchozí vazby na terorismus a biologické zbraně utajeny. To však nezabránilo šíření fám o tom, že přežila incident s biologickými zbraněmi. Alomar se stala členkou BSAA.
Alomar u nich prošla výcvikem s pochvalou za své střelecké schopnosti a bojová umění a byla přidělena jako operátorka SOU k západoafrické pobočce pod vedením kapitána Joshe Stona. Alomařino působení v pobočce bylo krátké a po 8 měsících byla přeřazena jako SOA. Tato změna kariéry dobře zapadala do Alomařiny předchozích zkušeností s partizány, protože SOA obvykle operovali v civilu jako pozorovatelé během operací SOU. V únoru februára 2009 získala západoafrická centrála BSAA důkazy, že podezřelý obchodník se zbraněmi Ricardo Irving podniká v autonomní zóně Kijuju a prodává modifikované parazity plaga islámské teroristické skupině. Na čtvrtek 5. března Marca byla stanovena následná schůzka a byla připravena mise, která měla muže přepadnout uprostřed transakce. Ta měla spočívat v tom, že jeden tým SOU vstoupí do Kijuju a bude číhat na místě obchodu. Druhý tým bude v pohotovosti. Jako SOH pro tuto operaci byla vybrána Alomar, která měla být partnerkou Chrise Redfielda. BSAA v té době nevěděla, že Alomarinou soupeřkou při výběru mise byla M. Suzuki, špionka Tricelu, která Irvingovi předala informace. Navzdory obavám o bezpečnost se západoafrická centrála rozhodla plány mise neměnit. Ani neřešila obavy místního agenta BSAA Rainara Fischera z možnosti těžkých bojů v případě dostatečného rozšíření plagy. Ve čtvrtek 5. března odpoledne se Alomar v civilu setkal s Redfieldem před karanténní zdí, kterou vláda narychlo postavila kvůli obavám z biologického ohrožení. Než se vydali k cíli na trhu, vyzvedli si zbraně a munici propašované Fischerem, který se obával Irvingova napojení na projekt Ouroboros. Během několika minut po zahájení mise se situace začala vymykat kontrole. Protože nedostali informace o rozsahu biologického nebezpečí, nebyli připraveni na sérii útoků Majeni, parazitujících obyvatel města. Sám Fischer byl Majeni zajat a popraven na akci pořádané jedním z teroristických vůdců. V důsledku narušení bezpečnosti byl tým SOU, vedený kapitánem Danem D. Chantem, zlikvidován mutantem Ouroborosem, který zůstal na místě dohody místo Irvinga. Nepřipravená na vyhlídku vzdušných nepřátel byl sestřelen i vrtulník mise, což vedlo k zabití jeho pilota a přerušení rádiového spojení s velitelstvím. V důsledku toho byl tým zlikvidován. Navzdory nečekaným ztrátám dostali Alomar a Redfield rozkaz pokračovat v misi přes pomocnou jednotku SOU vedenou Stonem a přes minu se protlačili k Irvingovu úkrytu. Když se dostali k mině, podařilo se jim Irvinga nakrátko zahnat do kouta, ale zachránila ho Jill Valentine, bývalá SOA BSAA pracující pro jeho zaměstnavatele. Protože jejich příchod nebyl očekáván, zůstaly v okolí ležet dokumenty, které potvrzovaly, že ropná pole Tricelu jsou jeho základnou. Ačkoliv vlastnictví těchto informací dávalo naději na rychlé ukončení operace, Irving ve skutečnosti nařídil otevření svého nákladu BOW, aby čelili obnovené hrozbě BSAA, a velká část týmu byla zlikvidována, když byli Alomar a Redfield zahnáni zpět na místo setkání ve městě. Po smrti jejich řidiče Davea Johnsona rukou Ndesu zůstal Stone jediným přeživším, který již odjel na ropná pole. Redfield a Alomar sledovali Irvinga přes kanály a ropnou rafinérii. S pomocí Stona, přítele a mentora Alomar, se jim podařilo Irvinga vypátrat. Když Redfield a Alomar zahnali Irvinga do kouta na jeho lodi, stříkl si do žil dominantní druh plagy. Redfieldovi a Alomar se ho však po těžkém boji podařilo zneškodnit. Když byl Irving mrtvý, rozhodl se Redfield neuposlechnout rozkazy a pátrat po Valentine, o níž se domníval, že je naživu. Alomar Redfieldovo rozhodnutí akceptovala a nadále mu dělala parťáka. Dvojice se dostala do opuštěné podzemní laboratoře, kterou dříve využívala korporace Umbrella. Nakonec objevili velkou místnost plnou lidských těl, uložených v komorách. Redfield pomocí počítače vyhledal modul, ve kterém měla být uložena Valentine. Když zjistil, že modul, ve kterém měla být Valentine, byl prázdný, vyhrožovala jim Excella Gione prostřednictvím videoobrazovky. Alomar znala Gione jako šéfku africké divize společnosti Tricel a s rozhořčením zjišťuje, že Gione a Tricel jsou součástí různých experimentů prováděných v tomto zařízení. Alomar si také uvědomí, že Gione lhala o tom, že neví, kde Valentine je.
Oba vystupují Gione do podzemních ruin, ale nakonec se jí podaří uniknout s pomocí tajné ženy v plášti, o níž Albert Wesker prozradí, že to není nikdo jiný než Valentine. Redfieldovi a Alomar se společně podařilo odstranit mechanismus ovládající Valentine. Poté odhalili Weskerův plán rozšířit Ouroboros po celém světě a následně Valentine prosí Redfielda, aby Weskera zastavil. Redfield a Alomar sledují Gione a Weskera na velkou loď, kde Gione zatlačí do kouta. Gione unikne, ale ne dříve, než upustí jeden z kufříků plných lahviček. Alomar jednu z nich sebere a vezme si ji sebou. Nakonec se oba dostanou k hromadě mrtvol a oslabené Gione. Wesker Gione vstříkne virus Ouroboros, který ji nakonec odmítne jako hostitele a vytvoří z ní obludu známou jako Ouroboros Achery. Po likvidaci zmutované Gione se oba operativci BSAA vydají za Weskerem. Cestou Valentine kontaktuje Redfielda, aby mu vysvětlila zdroj Weskerovy síly. Jde o nestabilní virus. Valentine mu vysvětlí, že přidávkování virem by Weskera pravděpodobně zabilo. Alomar si uvědomí, že lahvička, kterou sebrala z kufříku Gione, konkrétně PG67A/2TV, je ten virus. Redfield a Alomar spěchají do Weskerova hangáru, aby se s ním utkali. Po náročném boji se jim podaří vpravit virus do Weskerovy hrudi, a to tak, že se zbaví světla, aby Weskerovi snížili viditelnost a použijí přístroj pro noční vidění. Wesker se tak dostane do hangáru, kde se mu oba postaví. S oslabeným tělem a 2 členy BSAA v patách Wesker unikne do svého letadla. Redfield a Alomar vlezou dovnitř nákladovým prostorem, aby Weskera zastavili. Redfield uprostřed letu otevře nákladový prostor a Weskera vysaje zadní část tryskáče. Oslava Weskerova zániku trvá jen krátce, když Wesker popadne Alomar za nohu ve snaze vzít ji sebou. S Redfieldovou pomocí je Alomar zachráněna a Wesker díky výstřelu do hlavy spadne do sopky. Weskerovi v těžké přesile nezbývá nic jiného, než spojit sebe s Ouroborosem a zaútočit na oba s úžasnou silou. Po dlouhém boji je Wesker sestřelen do rozstaveného magmatu, zatímco Redfield a Alomar s Valentine a Stonem uniknou. Wesker se však nehodlá vzdát a svou chapadlovitou rukou uchopí vrtulník. Redfieldovi a Alomar se podaří Weskera jednou provždy zničit pomocí 2 RPG. Při odletu vrtulníkem se 40 agentů BSAA pochvaluje, že cesta skončila a že Wesker je jednou provždy mrtvý. Několik let po událostech v Kiuju Alomar nadále pracovala pro západoafrickou pobočku BSAA. Někdy v roce 2012 Alomar kontaktovala Pierce Nivance poté, co se dozvěděla o Redfieldově zmizení v Edonii. Vyjádřila smutek nad zprávou o jeho zmizení a nabídla podporu ze strany západoafrické pobočky BSAA tím, že je pro ní důležitou osobou. Tak, toto byl prozatím celý příběh Chevy Alomar. Jinak díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře máte kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, kdy, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo jaké streamy a další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo livestreamů. A do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.